Svátky jara máte možnost oslavit i v ulicích Přerova. V neděli od 9 hodin vás čeká bohatý program na Horním náměstí, jehož součástí bude i velikonoční jarmark. Nebude ve středověkém duchu, jak my máme svatovavřinecké hody, ale bude zase tradiční, budou tam tradiční řemesla, pochutiny všelijaké, budou tam řemesla textilní, řemesla z kůže, z drátu, ze skla, z keramiky. Těšit se můžete také na hudební vystoupení, bohatý program pro děti nebo šermířskou skupinu Markus M.